Takže ahoj lidi, zdraví vás znovu a vítejte už u sedmýho dílu z naší série na hru Dragon Age. Minulým díle jsme se dostali do téhle vesnice ani jsme tolik nebojovali. Jo. Teďkom se právě vydáme do nejbližšího města. Nebo zkusím se kouknout, co máme za úkol vlastně vůbec. Takže já vám to střihnu teď. Tak, a jsem zpět. Tak můžeme vyrazit. Přijal se k nám tady Ivan, který jsem samozřejmě pojmenoval Ivan. Protože žádný pes by se to nemohl jmenovat asi Ivan. Tabule pěvců. Chci zkusit deník nákaza. Tady. Polkřenická kost. Našla jste skřínku zmiňovanou. Přineste ji jetě v rudo skály. Tak to přesně udělám. Have you seen my mother? It's a mean man with swords cane. A mother told me to run to the village as fast as I could, so I did. She said she'd be right behind me, but I've been waiting and waiting and I can't see her. Mother said I wasn't to go with anyone. I'm supposed to wait for her here, in the village. He went with William to the neighbors yesterday, but he didn't come back. She'll come soon, right? She wouldn't leave me here all alone. Mother, where are you? Myslím, že to bude ten bláznivý muž. Love me. Mapa, tady je Alison, hnedka za mostem. Takže po mostě. Alison, a získáme něco dalšího. I have a wonder, Alistair, if you will indulge me. Do I have a choice? Hello, stranger. I don't suppose you know anyone that can make traps. Old man Barlin said that Darkspawn may be coming soon. He's got traps on his farm. I figured I'd put a few on my lands. Barlin wants to poison his traps. I just want normal traps. Prosím, nějaké nekoupí, Barry má své pozemky pasti z jeden. Tady. None to be had. Barlin has all the traps in the village in his fields. Ah, he doesn't have any poison yet, thank the Maker. So his fields are just full of traps. He can be a bit eccentric. I didn't mean to bother you. Sorry. A lean harvest and so many mouths to feed. Tak kráš, kráš, že neumím vyrábět pasti. A myslím, že si můžu promluvit s tamtou stařenou Miriel. You've got a bed for the night. You taken care of. Ty si myslíš, že jsem prchlý, vlastně jsem doufala, že vám budu moci pomoct. Don't need blades right now. We need beds, food, and an end to all these sad sots. I don't suppose you know anything of tonics, medicines, or herbs. Then you may be able to do us a lot of good. All manner of travelers come through, many injured or sick. We do our best, but we're out of supplies. There's medicinal herbs in the woods to the north. If you make a few poultices, I'll scrape together some sort of payment. I'll write all you need to know in this note here. Takže co jsem, cože to mám donést? Splnil jsem úkol. Have any luck finding herbs in the woods? Nepotřeboval jsem je, tady máš. This will help many people. You're a good sort, you know. Jo, vím. Vím, že jsem dobrá duše.
právě vydělávám na neštěstí cizích lidí. Jsem ta nejlepší duše na světě. How dare you accuse me of thievery? I saw you take the supplies from my car. Your grassland eyes are inept. A chasen would never stoop to petty theft. You want one of my captors? I have nothing to say that would amuse you, elf. Leave me in peace. I'm in a cage, am I not? I've been placed here by the Chantry. I am Sten of the Beresad, the vanguard of the Kunari peoples. You mock me, or you show manners I have not come to expect in your lands. Though it matters little now, I will die soon enough. This is a proud and powerful creature, trapped as prey for the Darkspawn. If you cannot see a use for him, I suggest releasing him for mercy's sake alone. Mercy? I wouldn't have expected that from you. I would also suggest that Alistair take his place in the cage. Yes, that's what I would have expected. I suggest you leave me to my fate. I have been convicted of murder. Have the villagers not spoken of this? The people of a farm hold. 8 humans, in addition to the children. Are you asking if I feel guilt or if I am responsible for the deed? However I feel, whatever I've done, my life is forfeit now. Either you have an enviable memory or a pitiable life to know nothing of regret. There is no difficulty in capturing prey that surrenders. I waited for several days until the knights arrived. Because I wished to. 20 days now. I shouldn't last much longer, another week at most. Death will be my atonement. I would prefer to die in battle. But my choices have been made. I would not, were I her. Farewell, then. A penitent man left to be torn to pieces by Darkspawn. 'Tis a fine example of the Chantry's mercy, is it not? You wish something more of me. My preference is death in battle. Failing that, I will wait for the Darkspawn. No doubt. What help do you seek? The Blight. Are you a Grey Warden, then? Surprising. My people have heard legends of the Grey Warden's strength and skill. Though I suppose not every legend is true. Perhaps if you told her the Grey Wardens need my assistance, it seems as likely to bring my death as waiting here. Farewell, then. A penitent man left to be torn to pieces by Darkspawn. 'Tis a fine example of the Chantry's mercy, is it not? Nový úkol. Já tady úkol splněn. Dobře, jdu za ctihodnou matkou. Kdeže se nachází? A tady je oltář, takže já si jasný, kde se bude ctihodná matka nacházet. Kde jinde než v oltář, u oltáře. Tenhle člověk by se mohl hodit. Každá pomoc při boji se splzenci je podle mě dobrá. Ať už je to obyčejný člověk, mák, nebo třeba si ten největší mutant. Hlavní je, když bude ochoten bojovat proti splozencům a zabít je všechny do posledního. Myslím si. Protože já prostě myslím, že i když zabil lidi, tak by to měl odčinit aspoň tak, že bude válčit, jestli se mu dá věřit. Yes. What can I do for you now?
It might have been kinder to execute him, but I leave his fate to the Maker. Why does he interest you? Existuje způsob, jak tě přesvědčit, aby se propustil? Then his next victims might count you and me as their murderers. Myslela jsem, že by jej mohla propustit na starost mě. To defend against the Blight. Perhaps that is a form of atonement. But are you certain you can control him? Pokud bys tomu dala přednost, mohu uplatnit právo odvodu. Pokud ne, zabiju ho a problém bude vyřešen. No, I cannot. There will be too much trouble for us if we are seen cooperating with you. Rozumím. Nebudu se s tebou hádat. Ne, a skutečný nepřijen jsou ty explozenci. The Maker cares no less for that Canary's victims than for the thousands who fell in Ostagar. Now, good day. Úkol doplněn. Jděte zkusit jako svojenit stěna. Svena. Sakra. Yes. What can I do for you now? Again. We have already discussed this and I told you I would not release the creature. Dobře. To je jedno, zapomeň na to, co vlastně udělal. He butchered an entire farmhold. Only one of the youngest hid long enough to survive. The child said his father had found the Canary gravely wounded and took him in. That kindness was repaid with murder. The bandsman found the Canary just standing amidst the carnage. He did not resist them. He confessed quite readily, but would give no reason for the crime. Even the seasoned knights who apprehended him were disturbed by the carnage. However docile he appears, do not be fooled. That Canary is a danger. Co když to způsobí nepříjemnosti z jeho lidem? The Maker demands justice, regardless of his race. I cannot. Grey Warden though you may be, please leave the Canary to his fate. Nebudu se s tebou hádat, dej mi klid. Rozumím. I am glad. Your efforts are no doubt better spent elsewhere. Bohužel ji nemůžu zabít. Ale uložím si to a zkusím, co se stane, když ji zkusím zastrašovat. Nechci ji sice zabít. Yes. What can I do for you now? Ale chci spojence. Again. Jo, we have already discussed this and I told you I would not release the creature. I cannot. Grey Warden, though you may be. Now we threaten priests. How fun. Whoa, whoa. Let's not get out of hand here. What is the meaning of this? You would threaten me with violence? Your Reverence, please. We are on an important mission. Let us take the Canary off your hands. I beg you. I see. And if not, I am to be assaulted. Is this what we have come to? No, Your Reverence. I will not allow that to happen. I have more important matters to concern me. Here, take the key to the creature's cage and begone. Do not return. Neměl jsem na výběr. Alistrej nesouhlasil. To máš blbý, Alistrejere. Já ho prostě rekrutuju, ať chceš nebo ne. Možná mi nedůvěřuje. Počkat, důvěřuje mi. To je jedno, ale Morrigan se to líbilo. Počkat, já jsem u něho minule měl plus 4, ale teď mám minus 13. Tak jsem tu zase lidi, omlouvám se, zase mi ta hra spadla, takže jsem to musel zase hrát od určitý části. A bedny lutých zadarmo. Pěstičko a zbroj, nezájem. Tak, a jdeme odsvobodit našeho novýho kamaráda. Doufám, že kamaráda. Uvidíme, udělám si všechny strážce prostě. Bude to novej šedý strážce. Mám klíče tvé. I did not think the priestess would part with it.
Souhlasila, že tě propustí. A to nechcejte, můžeš. Somehow that seems unlikely. It matters little, however. So be it. Set me free and I will follow you against the Blight. Dobrá, pustím and tě so ven. It is done. I will follow you into battle. In doing so, I shall find my atonement. Hádám, že to bude se tím. A co když tě k tvému pokání nedovedu? A když mi polezeš, díky stane, jsem ráda, že jdeš s námi. May we proceed. I am eager to be elsewhere. Můžu odstranit jednoho člena týmu a nahradit ho stenem, což je válečku úrovně 7. OK, Alistraire, yes. Bohem. Vítej, stene. Rád tě vidím. Tak. To je klupič na cestě. Padlý templář, víc než jednostny. Jo. Já chci aktuální úkoly. Tady. Aron Rudoskalský. Skály. Jdeme. Kudy vlastně cíl k misi. To je bandit, tady jsou banditi, jak se zdá. Ne, nechám vás na vás točit. Všechny vás do jednu každý. Jeden výbuch. Jeden oheň. Sakra. Zabořil jsem se sebe. Ty nemáš zbraně, aha. Taky bych tě mohl vyzbrojit trošičku, že jo. Tak zapo. Rozba. První výstřelí. Potřebujeme obouční zbraně, říkáš, jo? Jinu dobrá, počkat. Ona moje postava ne... Uf, už jsem se lekl, že Natasha neoživne. Tak. Potřebuju zbraně. A Sven potřebuje nějakou novou zbraň. Protože má jenom svoje slabé věci. Díka z plzenců. Tady máš tohle. Pak si vem vylepšenou díku k tomu. Teď zbroj. Dostaneš tohle, kožené boty, kroužkovou zbroj. Nešlo by dát spíš štít strašce rekruta. No dobře, dokud nenajdu něco užitečného. Prstýnek, příček klidných vod. Tak. A to je všechno, co bych ti chtěl dát, Svene. Teď zhůru dál. Teď jsou další banditi. Dobrá. Nemám problém. Zranění. Jeden z členů je zraněný. Kdo pak by to asi tak mohl být jiný než já? Porazit tyhle... obrovský pavouci. Zabítej. Rychle. Obří bombu, jeden vlaž. Výtažek zjedu, výtažek zjedu, další výtažek zjedu. A další výtažek zjedu. Tady je obrovský pavouk, výtažek zjedu. A další výtažek zjedu. Kolik výtažků zjedu tady se kraje? Vidím tu jeskyni. Na to není jenom díra. Jo, je to jenom díra. Sakra. To je trapast. Teďkom. Tady máme kámen,
zde. A teď půjdeme do něčeho, když bych si pamatoval ty názvy. Tamhle je nějaký tábor. Já to čekal, že se tu něco zjeví. Počkat. Další mapery. Já nemůžu zabíjet kusa, který je stejně rychle jako jedný. No což. Tady za banditu. Zemři. Vyslel z tebe život. A udělám z tebe řídící bombu. Teď použil sedmičku. Teď tě odpálím prostě a zemři. Velký meč. Ten se bude hodit Svenovi. Tak. Tady jsou další otravové. Jde lopení a je po něm. Takže Svene, je na čase, aby si dostal novou věc. Svene, tady máš velký meč. Je